Zdar. Dlouho jsme nechytili žádný nový druh, naposled slunečnici, na video můžete mrknout tady. A na dnešní díl nás pozval Vítek Humpl, co má rybářské potřeby. A je on. To je Kuba. To jsem já. Tak k Vítkovi se teďka jdeme mrknout. My vybereme si u něj každě nějakou jednu nástrahu a pak jdeme k jeho kámošovi vypálit mu rybník, protože tam má nasázený base. Sice nebudou ještě asi moc veliký, ale nebojte, oni jednou vyrostou. Hala! Čau kluci! Je to on! Čau Vítek! Čau Vítku, už jsme se viděli. Voléme se! Mami, jsme v televizi. Čum na to. Teď mi poradí, co mi, já bych radši jigoval. Ale tady ty ráčka, víš? No, to bych zkusil. Možná teďka v zimě tady to bude nejlepší, víš? To ty kubajs. A tak počápni klidně spíš tohle, to tady nechám a vemu plandu. Tak máme, když já vemu jako tu plandu a teď ne. A vemu růžovku, tady vemu růžovku, jigovky. Tyve, ty máš super, čum na tohle. Dvougramovka na tom kratěvčkým, ne? Nevím, blízko budeš zkoušet. Volcane. Tak koukej. Máme chvíle počítadla. Dobrý, veď? Máme teda jako pro lidi máme černý. Tamačkej mi tam volá, asi tamačkem lidi, ryby, kolik jsem chytil. Kdy? No leto. Musíš teďka právě se jí vynulovat, víš. Tak jo. No. Kolik jsem tam měl? 200? Jdem se svést pořádným autem. Na ně! Tak jsme tu a jdeme na to. Hele, kroužek. To je ono. Tajnost nejtajnější. Jdeme si vzít každý, co jsme si vybrali a nasekat je tam. Tak držte palce, ať přijde aspoň jeden. A jdeme na to. První nához. Je tam. Hezky. Malá rybu. Okou nebo basík? Nevím. Okyš. Hezky. Okino. Pěkně barevný. Okino. Jo, je tam. Vokýš druhej. To na to pejte fakt? Jo. A jdu fakt jako pěkně, tyjo. To je super nástraha, tady to jsem si hrozně chtěl koupit už hrozně dlouho. Ale fakt normálně, já to neseženu prostě. Ani v Black Bassu v Praze, tyjo, ani v AZ u nás, tyjo. Yes. Jo. By mohl být, no. Je? Ty vole, yes, tak to bylo rychlý. Ty vole, jo. Krásně bez protihrotu jde ven. Tyhle, to je rybka. Vítek říkal, každý budeme chytat něco jiného, takže já mám plandu, on má vobika, Kuba má gumu. Já bych teda nejvíc věřil té gumě, ale co se dá dělat, chytil jsem růžovou barbínku. A je to tady, můj první bás, náš první bás, další ryba do fishlistu a teď už si to jenom užít a nachytat jich co nejvíc. Abych náhodou nezapomněl, kolik jsem jich chytil, tak máme takovýhle super počítadlo, pro vás máme teda černý. 6 rybek dneska, teda dneska, letos. Já vám kluci ukážu, jak na to, jo.
emutu tam dost. Vem to, no jasně. Ej, dobře. Ty vole, ten je první bas, basty, vole, jo! Jo, nebudu trápit, je nádherný. A ty máš furt jenom jeden druh, veď? To je jaký na hovno. Ale je tam. Je tam. Jo. Basik. Ty jo, a to se skončil. Klid, Štěpo. Ty vole. Co tady s tím kusem rákosu nějak peru, bo? No no. Já ty plandy nikdy nechytal, ty já se snad začnu chytat někdy. Yes. Slušný. Čumom tady ten je největší zatím. Já jsem to prvě. Ukáže o nohu pod vodu. Do píči, ne. A to jsem to věděl, říkám ti, snad se nepropadnu tak hloupý oba. Celá noha do vody. Hala. To je pěkné. Ne. Tam. La bomba. Máme bomba. Basíky. Hop. Nice. Ty vole. Čepem na všechno, co se hejbe. Docela dost nás to baví. Yes. Ryba. Jo, tam. Ty. Velký šmoly. Nebo vesek. A kounek. Víš, jak se jmenuje česky? Kounek černý? ne, druhý. 7. Hezky. Vyrovnáno. Yes. Ty vole, jak je dobrý. Ryba. Jsem čekal, že bude ještě větší. A oni větší než tady ten už tady asi nejsou, veď? To bude všechno tady to. Ne, tohle to je největší, co jsem chytil. To je největší z celého rybníku, jsem ho chytil zrovna. Tyba, to je dobrý. Zajímavý, že ty okouni šly jenom na tu gumu, ne? Hele. Je malinký. Je nejmenší, hodně. Okou, ne? Hezky! Tu jaký je hřbeťák, ne? Je tam. To je první. Ale reaguju fakt jako. Ale bus landing. Vždycky ten úplně, takový úplně nepatrný drbík, jak je vidět, že do toho nalítává úplně jednou. Úplně se střel. Ale nechám to fakt na dno a udělám jakoby hodně jakoby agresivně. Vytáhnu od dna. Když jsem jenom tak jako poťukával, tak přišel spíš jako. Vždycky přišel okom, tak jsem tak jako jenom tak smrdnával. To je pěkný. Já to půjdu zkusit zase z jiné strany, mě přijít. Tam je doleva? Tak to nemůžu být se špatný. No. Tam s tebou. Tak pojď jednoho rozlučkovýho. Yes. Ten bojovník. Taky pěkný, ty vole.
Máme rekord dnešní asi. Je tam. Se normální. Normální pruháč. Tam poslední náhod. Tak jo. Poslední náhod. Aha. Jen to. Yes? Finante. Tak to máme za sebou, byla to bomba, byla to rychlá chytačka a přišlo dost malých basíků. Musím říct, že jsou tady úplně neskutečně draví, takže škoda, že jich tady nemáme víc. Vždycky jsem si říkal u těch videí amíků, jaký to jsou borci, že nachytají tak pěkný ryby všude možně v každý louži, ale ono to asi opravdu nebude zase až tak těžký. Každopádně máme vyzkoušenou plandu, hodně barevnou, máme vyzkoušený kajťák, kajťák červík, ten je naopak v přírodních barvách. A je zajímavý, že jsem nechytil ani jednoho vokouna, ty jsi chytil docela dost. Já jsem chytil tak půl na půl, no. Půl na půl. No. A taky... Šest vokounů, šest pasů. Taky je zajímavý, že na tu plandu chodili spíš větší. Jsem chytil snad jenom jednoho toho opravdu malýho. No, každopádně to byla bomba. Jsme mega vděční Vítkovi. Guys, chytejte basy za vlasy. To je nová hláška, akorát nevím, jak moc se to budeme používat, protože těch basů u nás za stolik není. Takže si odškrtáváme další druh a uvidíme, jaký bude další. Díky, kámo. Díkec. Za co, kluci? Tak koukejte nakupovat u Vítka. Yes. A má toho fakt strašnou mordu. Jestli jste nehezcí, z Kralup, nehezcí z okolí, ze Slanýho, z Kladna, odkaďkoliv, tak se tam určitě zaražte, protože budete čumět, jak velikou má nabídku. Třeba kajtechů jsme někdy tolik neviděli pohromadě asi. Tak choďte na ryby, jestli máte nějaký druh poblíž, který jsme ještě nechytli, tak nám napište a my za váma rádi přijedeme a čapneme vám ho. Tak se mějte. Čus!